Režisera Karla Zemana jsem osobně poznal na mezinárodním festivali v Cannes v roce 1956, kde také byl pozván Jiří Trnka. Takže jsme tak prakticky měli dvě esa, která byla z československého filmu tehdy v zahraničí známa. Protože než jsme dostali na trh, do zahraničí hraný film, tak předchůdcem, předskokanem byl prakticky animovaný film. A to byly loutkové filmy, a to byly animované filmy. S Karlem Zemanem jsem se sešel za dva roky později na Expo 58 v Bruselu, kde získal největší vavřín z československých filmových tvůrců za film Vynález skázy. Tam v soutěži světové kinematografie nejlepších děl získal Vynález skázy hlavní cenu. Byla tam uspořádána veliká akce komisařem Expo 58. Byli jsme přijati primátorem Bruselu. Byli jsme pozváni na veliké akce, které provázely tento úspěch Karla Zemana v Bruselu. Rok na to jsem cestoval do Japonska, kde mimo řady jiných filmů upoutali japonské distributory film Vynález skázy, který hned šel do dabingu japonského. O tom uvidíte dokumentární fotku, kde se nachází mezi Japonkami, které jako překládali dialogy a komentář tohoto filmu do japonštiny. Samozřejmě, že jsem po návratu dokonce jsem jel do bydliště Karla Zemana, který apropo byl sousedkou Herminy Týrlové, také známé režisérky z Gottwaldovského studia. Ještě taková zajímavost, bylo dost veliké soutěžení mezi studiem Gottwaldově, tehdy ten dnešním Zlíně, a studiem Bratří v triku v Praze, kdy jako soutěž, konkurence mezi těmi studii přispívala, bych řekl, k vyššímu úsilí tvůrčímu těch pracovníků v této oblasti filmové tvorby. V roce 59 jsme cestovali s ředitelem Markem a Karel Zeman a já do Mexika, kde uváděli Vynález skázy v Acapulku na takzvaný Reseña Mundial del Cine, to znamená světová přehlídka nejlepších filmů.